soudu za to musí rychle naklusat rapper 50 Cent, který čelí obvinění z domácího násilí. Měl napadnout svou bývalou přítelkyni. K soudu je předvolán na příští pondělí a jde mu o hodně. Může vyfásnout až 5 let ve vězení a pokutu v přepočtu přes 1 000 000 korun. Jeho bejvalka řekla policii, že se s 50 Centem pohádali a on začal demolovat její byt a následně jí údajně skopal.